Hej hoši, jako vole, já nevím. Já na jednu stranu ten Clash chci vidět a na druhou to nechci vidět. Doufám, že tam nebudou kozy, ty vole, zase. Přátelé, dobré odpoledne. Po 3 měsících se hlásíme opět z pražského zaplněného duplexu a vítáme vás u pokračování téhle nezastavitelné show jménem Clash of the Stars. Je to veterán Clash of the Stars, legenda bojových sportů v Česku a je to Pojem. Huhu. No tak hoši, o tomhle člověku můžu fakt reálně říct, že je hloupej. Si myslím, fakt, opravdu. Na 7. gala večeru Clash of the Stars ten zápas vyhrál. Proč ho hejtím? No já jenom říkám, že je to... Rybka. Docela se nám to rozjelo, uvidíme, no a doufejme, že v tomhle tempu budeme pokračovat i nadále, ba dokonce víc to bude gradovat. Jako tady ti dva, další tak to sem přijde nová tvář, nováček v řadách Clash of the Stars. Troufnu si možná říct kontroverzní český influencer. A je to Standa Lukeš. Vypadlo nám to světlo, doufám, že nás diváci ve streamu slyší a už asi i vidí. Nevadí, to nás nezastaví, jedeme dál. Soupeřem Standy Lukeše bude další streamer a další nováček v řadách Clash of the Stars a je to Novby. Ty pičo, on to tam jde pochcat. On se tam vykadí, čet. Dejte mu tam postel, ať se má kde vychcat. Doufám, že tam poblíž nejsou nějaký matrace. Tak a tuhle sestavu jako poslední doplní úvodní bojovník z následujícího boje. Rozjede nějaký brekule, jo, zhubil. Člověk, kterého na sociální síti to TikTok jako sleduje téměř 1 milion uživatelů. Velmi oblíbený influencer a je to Honzi Michálek. Ale působil tak, fakt tak působil, když jsem viděl ten Instagram někdy. Oba dva už znáte, oba dva se už na gala večerech Clashe představili. Oba dva se utkají s Honzi Michálkem. Brzo si vysvětlíme, dle jakých pravidel. A těmito bojovníky jsou Bukis a Patrik Corleone. Dobře, jdeme na to. Kubo, už je to nějaká ta šíle, co jsme tady seděli naposledy. Jsem rád, že je to tady znova. Myslím si, že diváky teď hlavně zajímá... Si dal něco pod stůl, když ten bude zase dělat nějaký úplný nouzákoviny, hoši, fakt. Mezi Honzi Michálkem a Bukisem společně s Patrikem Corleonem. Jedná se o zápas 2 na 1. Hej hoši, ten týpek s tou fialovou hlavou je Max Green na steroidech. Kdy se utkal Filip Roubíček, zrovna taky Buky s tebou a se střelcem Dáňou. Tehdy osamocený, byť profík, prohrál, ale svedl opravdu srdnatý souboj. Tento duel se ale bude Kozma a Max Green. Skutečně se podle pravidel takzvaně tag team. To znamená, že sice jsou dva ve dvojici, ale bojovat bude s Michálkem, s Honzím vždy pouze jeden z této dvojice. Budou se moci navzájem střídat a to plásnutím, kdy už usoudí třeba Buky, že už nezvládá, že už na Honziho nemá a bude se chtít vyměnit. Plásne si s Patrikem, můžou se prohodit. Patrik musí být v rohu, ve svém rohu, držet se druhou rukou pletiva a tak to bych se cítil jako plná p***a. Aby Buky mu to plásnutí usnadnil. Zároveň tento zápas nemá časový limit, takže se budou kluci prát, dokud nepadnou oba dva z této dvojice, nebo dokud nepadne Honzi Michálek. Nehrozí tady vítězství na body, může zápas skončit pouze KO, případně TKO nebo submisi. Zvědavej tam na to, co to je tam ten brokolicník. Protože Honzi je dobrý fighter, řekl bych. Čo, Boris má hodinky, vole, že by za to koupil normálně 1 KK v Praze. Jak se na tento zápas těšíte a jak probíhá příprava? Takže já vás tady všechny zdravím, ahoj. Takže jak se těšíme na tenhle zápas, já budu mluvit za sebe. Takže jasně, já asi vnímám tu roli favorita, ve které je Honza, ale myslím si, že jako zase není takovej soupeř, aby jsme prostě předpokládali, že prostě nás automaticky musí ukončit. Protože s tím do Ameriky, v Turecku máš nový zuby, pero, kozir, ty vole, oči, řasy, cecky mi uřežou, teda ne jako, že neuřežou, ale špek. Já se možná zeptám Jirko se vyždímanej, vole. Protože zhodil váhu, že no. jste spolu dávali před asi on půl spí, rokem vole. společnej nějaký content. To jsou nějaký pochcaný matrace ze včera, no. Asi se domluvíme, dáme nějaký společný trénink, že to asi doladíme, no, ještě Kubo.
Jo? Dobře. Asi se dobře vysral. Tak my vám moc děkujeme za úvodní slova, vám třem, ještě se k vám určitě vrátíme. No to může sám, vole, můžete ohradit ty vtipy, vole, ale tak co mám na to jako říct, vole. A kurva. Kdo to je? Nemáte prosím vás do 5 kilo, já dlužím za taxíka, já vám nepřinesu. Vítáme Martina Kociána, známou tvář skupiny Lunatic. Cože? Hej, ty vole, tebe já znám, ty vole, hej, já tě znám. Jsi moje máma, víla, co... Dál já jsem tady poblej. Rybka do Superstar. Ty takový hudebník, to dál neumíš. Ty joši, tak to je hotovo. Borcovi došel fame z Lunaticu, nebo co dělá? Co to jako udělal? Co tohle mělo být jako za... Tak my moc děkujeme Martinu Kociánovi za kulturní vložku. To bylo teda Martin fakt se nám fascinující. odtajil trošku dřív než měl, ale to nevadí. I tak to bylo super. I tak to bylo super a rozhodně překvapivý. Boris to nemohl vydržet, Já jsem se asi. chtěl posunout k našim dalším dvěma velmi zajímavým borcům, kteří se ještě ke slovu nedostali. Oba dva jsou známí na sociálních sítích. Standa Lukeš, takový jako jeden z největších fanoušků influencerů. Hned po klukovi s kamením, který má album asi s 10 000 fotkama. On stálkuje lidi, jste říkali. Velký fanoušek influencerů a velmi velký. Já jsem ho někdy viděl, ale dřív, ty vole. A dokonce je to, vidím správně, Datlův merch, to co máš? Ano, přesně tak. Jsem i členem vlastně Datel Crew. Jsi člen Datel Crew. Tak to Datel bude mít určitě radost, on se třeba dívá, takže nebudu si dělat legraci. Nebo se podívá pak zpětně, bude mít určitě radost. No a jdeš proti Novbimu. Novby, taky tě tu vítáme. Ty seš velmi známá tvář ze sociální vykaď platformy se tam, Twitch, no mě to pokáč. Živě, tuším možná jeden z nejsledovanějších na té platformě. No, na Twitchi asi ne, ale jo. Zdravím všechny, mý fanoušky, nefanoušky a... Ty jsi se hlavně za kariéru proslavil jako IRL streamer, dejme tomu, že streamoval v běžném životě, všude možně kudy si chodil. Jak on se nad tím přemýšlel, prej? Jakou ty máš zkušenost s bojovými sporty a už jsi byl třeba na nějakém tréninku? Takže na tréninku jsem už byl. Budou po sobě házet hovno. Měsíc, teď jsem si dal pauzu další měsíc, protože pracuju normálně. Čau Summer Kingu, díky za tvou zprávu klasickou, šéfe. Ale teď zase co mi kyčel dovolí, než povolí, jak se máš. Doufám, že to člověka naproti rozsekám, no. Ještě jednou? Že toho člověka naproti rozsekám, že jo, Lukeši? No, Stando, co na to říkáš, na tahle Standa neví, co se děje. Tak moc si věří a uvidíme v zápase. Je velký docela. Připravený, držel jsem celý půl rok. Je docela narvaný, ne? Trenér peněz mě moc nešetřil a třeba je narvaný. A zkusil ho vyřídit co nejrychleji, no, soupeře. Stando, a jak tobě jde příprava na tenhle ten Standa mě začíná bavit. Protože žádný zápas v rámci MMA pravidel v kleci ještě za sebou nemáš. Viděl jsem na YouTube Street Fight v Ostravě, že jsi měl. O co tehdy šlo? To byl zápas s Tomášem Novby by ho měl naučit, jak se správně vymáčknout. A tenkrát o to, že psal mým blízkým kamarádkám i ten nejlepší, se kterou jsme chodili do školky. On mě pozval na rande, psali, mě lakali ven z internetu, jo. A když napsal ty mý nejlepší kamarádce, se kterou jsem byl v kontaktu 25 let, tak se to mě tak vytočilo, že při setkání s fanoušky v Ostravě, tak jsme uspořádali ale nebyl jediný. To byl vtip, kámo, že se nemůže vymáčknout. Takže jsi takový street fighter, nemyslím vůbec zle. Nemyslím to vůbec špatně. Už jsem na začátku řekl, že se mu nechci smát. Vyhrotil 40letý týpek a poslal se a utekl jako si. smát. Jako, zase si to neberte všechno, čet. Já jsem tlustoprt za počítačem. No, tak. Neslyšel tě. Ježiš, to bude komunikace. Říkám, vyhrotil tě 40letý týpek a utekl si. Zápas nebude se... Jo, to byl, no, to jsem neutek, na to lidi pokazujou furt
to jsem spíš chránil jeho a tenkrát v roce jsem měl drahý mobil, přes 25 000 stál. A on mě potom napadl znovu, jo, jinde. Myslel, že něco říkal o jeho dceři. A potom, jak jsem dal mobil z ruky, tak se bál, že ho tam hodím na silnici pod auto. Jo, a musel mě uklidnit, protože jak mě připlo, viděl jsem rudě. Joši, ale on bude jako... Říkal, že tě on bude mít sílu. On bude mít sílu. Vypadá, že bude mít fakt sílu. Ne, no, tak jsem normálně jsem odešel. No a Stando, co říkáš na svýho soupeře, Nohbyho, protože Nohby je známej, na Twitchi měl spoustu kauz. Nohby se netají tím, že má rád alkohol. Jsem odešel. Viď, Nohby, to tím nepohrneš. Pochopitelně. A viděl jsi nějaký jeho kauzy, co na to říkáš? Bylo to za mě nechutný, viděl jsem jedno jeho kauzu v Řecku. Když strkáš do housky? Strkáš do housky? Celkem za mě nechutný, no. Ty jo, ty vole, ty odpouštíš z radiátoru vodu, aby si spláchal hajzl, chápeš? Já jsem tě zase tě neslyšel, ale rozumím se na hajzl. Jo, no, slyšel jsi správně. Ty odpouštíš vodu z radiátoru, aby jste mohli spláchnout záchod. Tak nemá peníze, no. Hej, Nohby, ty chceš rovnou do postele, tak to si víc f***či než on. Ano, souhlasím. Ty vole, ty to... Honzo, jsem rád, že jsi vzdal slovo, právě jsem se na tebe chtěl obrátit. Ty jsi měl zápas na poslední gala večeru. Borec závidí, že není tak ve vatě, že může chcat rovnou do matrace, vole, aby se to vsáklo, víš co? To je závist, nic víc. Hele, těším se hodně, protože tomu koštěti tamhle v zelení čepici udělám 4-0 pro do piči. Bacha, to bude prdel. Už běží. Zase běží. Run. Běží. To rozjel zase. Klasický Neandertal. No, jo. 2024, jo. Ježišmarja, hoši. No a jdeš do hoven. A jdeš dom. Ach jo, chlapci, ty vole. Što jméno? Pustě do akce, no aniž bys cokoliv... Budeš mě hulit! Amo, ty si utek někde, ty vole, úplně nějaký zoologický zahrady, ne? Paviánů, ty vole. Tady to bude zajímavá jako konverzace těchto dvou. Otázka teda. Ty ses vrátil do Claše od Claše 5 taky? Nebo dokonce 4 možná? Ten kluk mikině hodně hezkého fany, který má nouzi. Nabídni si. S Kobrou. Na 6 s Kobrou. Na 6 Kobra tě rozmrdal. Dostal na aktivní bojovník. Jak jde příprava? Jak se těšíš na zápas proti Rybkovi? Tak na zápas se těším. Příprava je těžká, teďka už na to opravdu nesu. Jo, máme tam i nějakou váhu a chci jí dát, musím jí dát, abych mohl nastoupit do zápasu a chci tam předvejít to nejlepší výkon a vyhrát. Hej, víš, čeho se bojím u tebe, že se jmenuješ Procházka jenom. Jenom to, že se jmenuješ Procházka, ale spojovat s Jirkou tě nebudu. To nemusíš vůbec. Ty vždycky slibuješ, že tentokrát se už fakt připravíš, zatím to moc nevycházelo. V jaké formě tě můžeme čekat tentokrát? Ale nevycházelo to, ale teďka na tamhle toho k***téna, který teďka je tam úplně zarychaný jak idiot, když streamuje, tak běhá na pásu, jak trubka a prostě oni se fakt oni se urážejí, fakt jak 14letí kluci, fakt ale. Viděl jsi to, tam budeme sami, chápeš? Dobře si úplně, Pavián, nebudu tě poslouchat! Hele, ten, co by za svůj zápas sežral i vlastní hovno, Car Pablo, tomu to trvalo 24 sekund, ty budeš mrtvej za 5 sekund. Ale to si říkal ty, nebo říkáš ty, já ti to neberu, přeju ti to, ale nestane se tak. Dobře, pánové, děkuju vám za tuto úvodní skupinu a posuneme se k dnešním prvním staredownům. Ježiš, chlapci, vole. Oni chcou, aby na ně sahali.
Mně se to líbí. Dáme ještě repete, pojďte borci, Ještě na pojďte k tohle sobě. se nedá nic říct. A tohle se nedá nic říct. On se bojí. Ježíš, kluci, tyhle. Pičo, ale si by to tam ochránil sám teď. Doufám, že si vezmeš tu rybičku, kterou jsem ti daroval, nebo že ji necháš křípnout do tvýho rybníčku. Sněsiu. Kam utíkáš, ty Kam utíkáš? Co? Za čonku se neschovávej, on mi tě předhodí, zmrt. Co to jako? Hele, no je v klidu s batohem. Standa má strach. No je fit. Pochčí ho. Vyndej ho, no mého pochčí. Standa jak nějaký charakter z anime, ty vole. Zápas, který nemá žádný váhový limit a bude taktéž podle pravidel MMA, to je zápas mezi Novbym a Standou Lukešem. No jsem neviděl. Z úvodních Jsem se zápasů nepodíval. bude Kdo byl? zápas mezi Jak to bylo? Honzim Michálkem, který se postaví Co rovnou tam proti dělá dvěma ten lunetik bojovníkům, furt? a těmi budou Bukis a Patrick Corleone, takzvaný tag team. 3-2 na Novbyho. Ty je velký, no, ten týpek. Honzi, no, holky už honí. Hell yeah. Dobrý večer, myslím si, že Hů dostane na piku jako vždy. Kdo to je zas? Rybář by se měl uklidnit. No, pojď spát. Tohle je fakt, vole. Hele, mám rád ten humor, jo, kolikrát. A tady ty trapáky, který si tam 7krát musí měřit čůro, mě fakt přijde trapný. Otevřeme si druhou sestavu našich bojovníků. Jsem zvědav, co vymyslej tentokrát. Sumo, vole, jestli tentokrát bude, fakt ne. Nového člena Clash of the Stars. Je to člověk, který miluje hřbitovy a říká si Undertaker. Ty čo, Undertaker z Vyše. Kandidát na slovenského prezidenta a největší kobra na Slovensku, Peter Kobra! Ty pič. Ukaž mu to. To je piču stopa. Ochu. Kobra je na champ is back. Kobra je na šláple, jochu. To je můj, vole, favorit, kámo. Ten si na nic nehraje, ten jede svoje. Nástup pana prezidenta ve stylu, to se nám líbí, no a uvidíme, zda ve stylu bude i další nástup. Už je to vlastně zápas, který je oznámený, který jsme už oznámili dokonce v televizi. Zápas, na který se těší podle mě už celá Ostrava a otevře ho příchod prvního z nich. Je to známý MMA zápasník Jirka Juřička. A jeho soupeř, nováček v řadách Clash of the Stars. Nebude to být v Ostravě jednoduché po jeho výrocích směrem k Ostravě a Ostravákům. A je to nový bad boy, jak ho se sám nazývá v Clash of the Stars, Samir. Další známá tvář v řadách Clash of the Stars měl už u nás jeden zápas na Clash of the Stars 6 proti Rockymu. Ten vyhrál. Známá tvář z Ostravy, která se ho už nemůže dočkat. A je to Tomáš Podhorný. A jeho soupeř opět Kdo? už známá tvář. Na poslední gala večeru měl svou premiéru v rámci Clash of the Stars. Čau čete, já vás rád vidím. Jsme neměli čas. Jsem v Americe, byl jsem teď pryč v autě dlouho sám, jsem rád, že vás vidím. Myslím, že mu ostravský gala večer prospěje. Jo. Zatím je takový moc hedvábně hebký, takový skrepy koko. Takže v Ostravě z něho uděláme trošku chlapa. Co na to, Dane, říkáš, na tahle slova směrem k tobě od Tomáše? Musím přiznat, že jsem teď Zdravím moc neslyšel. a přeji hezký den.
Jako bere to dospělé, zároveň si do něj trochu rejpne, je to příjemný, jakoby. Jak jde příprava na Samira, protože ta příprava Kámo, tam ještě vlasy. Může se táhnout i nějakou dobu, vy jste měli úplně úvodní staredown už skoro před... Do piči, vole, Darth Vader! Co se tady děje, vole? Undertaker, Darth Vader, to je Marvel, vole, Disney, všechno dohromady, Marvel, Groot, ty vole. Nebo co on mele ten píč zmrdanej. Prostitut, co tady chceš ty píč? To bude ten... Kdo jsi? Ne, žralok. Zase řekne nějaký nátěr. Nepotřebujete znát moji identitu. Tak máme tu dalšího hosta na pódiu, tak jestli se nám představíš. No, klasik. Tak diváci, vzhledem k tomu, že plním prohranou sázku, přišel jsem ke svému padavanovi a bude tě provázet mocná síla. Stane se z tebe velký Sith. Odteď budeš znám jako Darth Samir. Cítím strach tvého soupeře. A to svým strachem tvého soupeře přímo číší. A ty v Ostravě zvítězíš. Já budu u toho, budu v rohu a budu ti držet pěstí. A tě provází síla. Kde je Carlos? Ty už jsi si myslel, že to je na tebe, viď? A však si tohoto světelného meče. Ne, dělám si srandu. Sázky plním, slovo držím, výplatu dostaneš. A vy se mějte krásně a užijte si Ostravu. Čau. Tak podle hlasu i podle poslední výzvy jsme poznali, o koho asi jde. Známá tvář z Clash of the Stars. Žralok Patrik. Žraloku, my ti moc děkujeme, opět velmi kreativní výstup. Jako máš ve zvyku, no ale já se... Jenom jedna věc. Já jsem taky fanoušek Star Wars, ale když už teda chtěl být věrnej, tak mohl být radši třeba Jar Jar Binks, jo, než Darth Vader. To je všechno. Děkujeme. Tak ještě jednou? Jo, a má pravdu tu hlášku, kterou jsem řekl Palpatine, a ne Vader, jo, tak aby si to potom ještě někdo nespojil. To si mohl na to upozornit, když jsi tak chytrej. Hoši, dejte tam battle normálně v nerdství, vole, ve znalostech spor mezi Žralokem a Carlosem Bendou se táhne už dlouho řadu gala večerů, tak uvidíme, zda ten zápas Čet, běžte tam někdo, vole, má tam vylezte a řekněte svůj názor. Samire, někoho mi vzpomíná. Poslední dvojici z těchto tří, které na pódiu Budak, máme, možná, a to je nevím. Cobra a Undertaker. Začnu možná u tebe, Undertaker. Undertaker. Bacha. U nováčka v Clash of the Stars. Undertakeroši. Divákům, kdo jsi, proč jsi tady dneska za Undertakera a jak se těšíš na zápas proti velmi oblíbenému, jak můžeme slyšet, Petrovi Kuťkovi. Já vás všechny zdravím tady, chci vás pozdravit, kdo mě neznáte. Jsem Jiří Wagner versus Undertaker. A proč Undertaker? Protože jsem dělal pohřebáka. Kobro, vítáme i to tebe, zase mezi nikdo nekoukal, námi, když čistá spala. To máš pravdu. fantázia. Já vás zdravím, diváci! Jenom říkám, že nemám rád někdy umělý sečky jako až moc, když to někdo dělá 10krát za sebou. Ještě poslední z Skoč této mu na sestavy, který se nedostal ke slovu. kokot. Tak tě tu vítáme v Praze po dlouhé době. Po půl roce Běž se do vracíš k nám místního do Clash of the bordelu. Stars, do Klece, po tom, co jsi měl zápas s Huhem, kterýho si suverénně přejel. Nastupuješ proti Undertakerovi. Tak jak se na tenhle zápas těšíš? A jak jde příprava a v čem je třeba rozdílná oproti té první, proti Huhovi? Hodně se na to těším a uvidíme, co Undertaker dokáže. Jo, doufám, že to bude vymakaný zápas, ještě diváci přijdou na svý a uvidíme ty stávky, kdy budou diváci na mě sázet hodně peněz, kdy na mě vyděláte, lebo podle mě jsem mírnej favorit a hodně si tě cením, Jiří Wagner, Undertaker, a nemám proti tebe nic, len čestný zápas a uvidíme, kdo z koho lepší vyhraje. Peťo, mám ještě otázku. A předtím si na něj honil. Nový sestřih, moc ti to sluší. Mě by zajímalo, ty jsi do Prahy přijel už včera, nebo předevčírem. Jak se ti v Praze líbilo opět, protože ty jsi milovník privátu, že jo? Tak jak jsi strávil tento víkend před tiskovkou? Přijel jsem do Prahy včera, natáčel jsem videoklipy, však jste viděli, spadl jsem na smeták, už to vidělo asi 150 000 to vypadá jak nějaká pěna na té hlavě, jak už má taky úplně, jak vlasy, jak já, jak prostě řídký.
ani jsem si to původně jak když si ve vaně hrál jako kýdo s tou pěnou. A pak jsem byl vousy, baru, takže stačí fouknout a jde to do píčíte. Jak kámo. Čau Bogoté, díky za 103 kámo. Dobře, fajn, děkujeme. Jo, on říkal, že nebude fightovat vlastně, máš pravdu. A posuneme se na dnešní druhé staredowny. Už mi to chybělo s váma dát takovouhle klasiku. A tohle je hodně klasika. Drží se dál radši. Teď mi přijde, že jak Neo spíš. Hell yes. Kus bombardáci. Tyva, on si nepodal ruku. Je nervózní. Nezvykle klidný staredown, na který úplně nejsme v podání Kobry zas mu zvyklí. nepodal ruku. Takže přátelé, úvodní staredown zápasu mezi Kobrou a Undertakerem. Kobra příště nebude tak přátelský už. Ty čo? Jo, pojď, pusu. Pusinku. Ty budou steklý, ale, ty budou steklý. Ty vole, ten vpravo ochu 1-2. Ty 4-12, kámo. Tohle bude vsteklý. Hell yes. A nemůžeš podceňovat tady mladýho kluka. Jasný, je to rváč, to máš podhorný, ty vole, fakt jako chlapák, vole, dost starší prostě, oproti Danovi, ale... Jsme v polovině, nezastavujeme, pokračujeme Tomáši, jdeme si pozvat zajímavý, další showmany a další zápasníky. Dal bych si nějaký sérky. A jako první z nich bude nová tvář v Clash of the Stars, známý taxikár z TikToku a je to Radek. Taxikář Radek. A jeho soupeřem není žádný nováček. Ale vypadá jako usměvavý, pohodář, uvidíme. Tvář v řadách Clash of the Stars a je to Carlos Benda. Další zápasník, kterého si sem přivedeme, je známá tvář z Clash of the Stars. Halus. Aktuálně dokonce reprezentuje Českou republiku v zahraničí. To je nějaký a je divný, to ne? Benda vždycky... Gangsta Boy, Veselý. To nemyslej vážně, ne? Tak jako tohle je fakt velký L. Jasně, že to má views, ale tohle je fakt L od Kleše jak píča. Než jako na normální dovolený. Jo, to bude rematch, aha, no ale... Potom co, vole, předváděl za p***oviny bordel furt, vole, nevím. Jeho soupeřem nemůže být nikdo jiný, než známý youtuber Máš stream setup. A další z nich bude Jirka Charizan. Charizard. A je to Nathan. Jsme už za půlkou, jsme ve třetí skupině ze 4. Já se obrátím Fajne na tebe. Čeká tě de facto už třetí zápas v podstatě proti Tadeášovi. Ten poslední nevyšel. Tadeáše, jak jsem zmínil, napadli diváci během nástupu. Ty už jsi byl v zákulisí připravený nastoupit, nakonec ten zápas nebyl. Jo, no. Jaký komentář bys tomu dal ještě zpětně? Je to šílený, já už toho mám plný kecky, ty vole. Ještě to hele, já nevím, jestli tam zakopnu, nebo já nevím. Bůh ví, jak to bylo. Asi... Jak to bylo? Já jsem se dozvěděl, že jsi si to lidi jakoby objednal, ty vole. Jsi se podral. No jo, ty pičo, to si děláš brd. Kdo ti tohle říkal? Víš co, já byl ready a... Prej objednal. Tak to jo, tak tohle mi přijde hodně vtipný, ty pičo. Mně to moc vtipný nepřijde, jako. To snad nemyslíš vážně. Tohle by mě zajímalo, kdo ti to říká, protože to... Ty vole, dost lidí to říká. Wow, tak to je masakr. Tak já jsem si... něco říkali taky. Já jsem se těšil na to, až konečně dostaneš na ty vole, budu tady objednávat, vole, někdo, aby tě tam takhle lejsknul ze zadu, vole, a ty si tam spadnul, vole, jak... Ty jak, vole, a Rašít, more. Určitě, určitě. Hlavně tam nedostaň, vole, KOčko, ty vole, nebo něco takového, abys mohl normálně nastoupit do zápase. Na tebe. Jo, dobrý. Vole, pak tě povezou do sanitky, vole, nohama napřed, kriple. No, já nevím, kdo byl v sanitce, vole, minulej Clash. Dobrý, ale to nebylo mojí vinou, ty kriple, ty jsi se ani o to nepostaral. Cože? Museli se postarat o to lidi, kteří si objednal ty koště. Carlosi, obrátím se na tebe. Můžete mi říct, proč jde Benda tady s tím, když Benda chtěl furt jít s nějakým kvalitním zápasníkem, co ten taxikář? Utkat s vybraným bojovníkem z ocelových pěstí. Byl to Atom, děkuju. který ten zápas vyhrál. Susíku, děkuju. Ten se následně zranil, nebo prostě z toho zápasu vycouval.
Následně jsme s organizátory otcových pěstí dlouho řešili náhradní variantu, nemohli jsme se dohodnout. Nakonec je to teda taxikár, který bude tvým soupeřem v kleci na gala večeru v Ostravě. Jak se na zápas těšíš a jak hodnotíš svého soupeře? Já ho vůbec neznám, ale jsem mistr dedukce a když se na sociálních sítích jmenuje taxikář, tak počítám, že se bude živit jako zedník třeba. Ale... Klidně pojď nahoru to říct. Pojď nahoru to říct. Hej, Carlosi. Pojď nahoru to říct, nestyď se. Carlosi, věnuješ se mně nebo tady divákům? Hej, mluvím s tebou. Zase někdo z Ústí přijel vyzývat. Pardon kluci, je toho na mě moc, musíte postupně. Ale Carlosi, kdy si konečně vybereš normálního soupeře k sobě rovnému? To jako myslíš tebe, jo? Zase prostě. Já nevím. Ahoj, jak se těšíš na jste léto? měli možnost, Čáve, vybrat fightery, vybrali se 2, pak jste se mezi sebou začali dohadovat a mě to prostě přestalo bavit. Ale to by do toho mohlo být úplně rovno, ty si to byla jasně daná věc, měl jsi jít s Čávem z ocelových pěstí. Ano, a to jasná věc byla to, že jsem byl vybraný já, jak od kluků, tak celkově, bylo to domluvený. Tak mi teďka řekni, proč jsi z toho vycouval, z jakého důvodu? Nechápu. Protože ti to řekla tvoje žena? No tak mimo jiné jo, ale jestli si myslíš, že se tě bojím, tak tomu není, já jsem prostě... Víš, to je nejhorší, že si to nemyslím jenom já, kámo, myslí si to 80% lidí. Těch zbylých 20%, Má BIG kšeltovku. Jedinej, kdo z tebe má strach, je možná moje peněženka, vole. To, že se to domluví Takhle se můžeš bavit s těma degešíčkama, se kterýma si celý zápasil. Já nejsem žádný degešíček, ty debile, chápeš to? Výborně. Já jsem sportovec na rozdíl od těch, co si tady zápasil. Měl si možnost zní přísně, ukázat lidem, že teda v tobě něco je, není v tobě vůbec nic, kámo. Kdo to je? Vysvětlete nám to taky. Jsme Kdy to diváci, seš já nevím, o co doopravdy jde. ty? Teď? Kdy to seš doopravdy ty? Teď anebo na TikToku? Kámo, já jsem furt svůj, ten, kdo chodí na TikTok a zná mě, tak já jsem vždycky svůj, kámo, já se nepotřebuji přetvařovat a nepotřebuji dělat levárny jako ty, kámo. Normálně si se posral, normálně si se zetal. Takže když na TikToku rozumně. poslouchám, mluví jako, jaký jsem ale nechápu, do huby. Ano, ale na úkor toho, když ty si se ke mně vyjádřil, já jsem se k tobě choval slušně, nech mě domluvit. Já jsem udělal nějaké vyjádření ve svých slušnosti a ty si udělal na úkor toho, si udělal na YouTube vyjádření a říkal si, vole, blá, tak co? Myslíš, že já jsem myslel, že tam přijde zase nějaký negramotný člověk z Ústí, to nemyslím zle, říkám znovu, nejsem rasista, ale víte, že Bendu v posledních dílech chodí otravovat 5 vždycky různých týpků, že ho chcou zbít, vole, a mají takový ten přízvuk, ty vole, že se tam objevili úplně nevědějí jak ani. Tak se urazil. Čau Denny, Lucienko. Hele, já to v rychlosti dořeknu. Ty vole. Oh, no. Ty jako toho veselýho někdo. Ježišmarja. Toho je to baví, kámo. No, co bys udělal? Tohle ono zase někdo zmlátí za mě, to si děláte prd. Já se divím, že ten týpek ještě někde nedostal na rypa. Proč na něho vylít? Nevím, nepochopil jsem to. On na něj řval asi, ať vypadne. Já to v rychlosti dořeknu, OK, tady s mistrem. Tak asi nedořeknu. Slyšíte, mimochodem, slyšíte pana Podhornýho, nebo jak se jmenuje? Ježišpar, kámo, sorry, já teď jsem řekl špatný jméno. A to aspoň vidíte, že si toho žaluda ani nepamatuju, jak se jmenuje. No a to jsem čekal, že se vyjádří rozumně tady ten a už... A už ho chci do hlavy. Tak kdo je to? Halo. Další. Taxikář má chudák. Brácho, běž jezdit, vole. Ty. What the fuck? Můžu. Já se hnedka potom vyjádřím ke svému soupeři, jenom dořeknu tady tohle.
Mr. Pupár se na mě hrozně urazil, že jsem na sociálních sítích o něm řekl, že se chová namyšleně, arrogantně. To jsem řekl, to je pravda, nepoužil jsem prakticky žádný vulgarismus. Že to někoho baví, na to on prakticky jde na TikToku, Benda na huby a tak dál. Já jsem o tobě řekl, že seš namyšlený a arrogantní. To jsem řekl. No dobře, ano, jsem, tak. Já jsem o tobě, a teď to uznáváš, já jsem o něm řekl, že je namyšlený a arrogantní. A čeho jsem se dočkal zpátky? Benda tam, já mu do huby, to je Ano, a já jsem o tobě, poslouchej, a já jsem o tobě na YouTube řekl, že seš arrogantní a že ještě píšu... To jsem neřekl. Ano, ano, ano. A teď se, tak, a já to ukončím a teď se podívejte, jak se chová. Tadáš Veselý je žalud, dělá kraviny, OK, ale podívejte se na něj. Teď jste hovada, vole, nevychovaný. A ty se chováš jak Degeš. Chováš se jak Degeš, vole. A proč já bych se s tebou měl zahazovat? Poslouchej. Já jsem nějak začal a nějak jsem postupoval. Já o sobě neříkám, že jsem hvězda, nic takového. Ale proč já bych s tebou měl ty frajere zápasit, vole? Já s tebou vůbec nic nezískám, ty seš jenom frajerek, co pičuješ. Taxikářem, hele, tak se ke mně probojuj, ale nemyslí si, že taxikář, jako já prostě budu, víš co, já nemyslím zlé, vole, ale... Když jakýkoliv čáve řekne, Bendo, pojď se mnou. Co je čáve? Já už jsem s tím skončil. To je na klukách z Kleše, já jsem nikdy neřekl, že cigána nechci, já jsem řekl, že teď cigána nechci. A jedna zajímavost pro všechny, jako když jsem řekl, že Čáve ne, jako furt, tak se, teď už to můžu říct, tak se řešil Mavar. Mavar byl prakticky 3 týdny potvrzený, jak od kluku z Kleše, tak i ode mě. Všetci jsme to osouhlasili a nevyšlo to jenom díky Mavarovi. Já ten důvod vím, nebudu ho samozřejmě ale vyjadřoval se líp, než jsem čekal. Čekal jsem zase nějakýho vymleťáka úplně. To už vidíte, ale tohle měl být ten zápas. Ale je zase vsteklej, jenom pro ty, co říká, že se bojím tady Číňana, nebo Pupara, nebo já nevím koho, jo. To je všechno. A jo, můj soupeř... To je všechno. Ale ke svýmu soupeři... Chudák. Slibuje štípanou, já za to budu rád, já doufám, že si dáme pořádně do těla. Ale teď furt chtěl nějaký kvalitní zápasníky, já to nechápu. Tak Radku, my požádáme taky o slovo tebe, ty ses ještě jedinej ke slovu nedostal, tak něco taky řekni, pojď. Nejenom, že už nemám co pít, ale ještě jsem se tady zahrál na sekuritáka na chvilku. V pohodě. Zedníka nedělám, Karlosi. Sekuritáka. Tvůj vodáč špatnej. Ježíš, to byl vtip. Nejseš zedník. Mě to taxikář asi zmátlo, omlouvám se. Oši, co to je za humor? Tě opravdu zmátlo. Místo tady měl sedět Mavar, jo? Co bys dělal s Mavarem? Mluv do majku. Co bych dělal s Mavarem, pokusil bych se ho porazit. Tak. A já jsem tady úplný nováček a to je úplně stejný případ mě. Náhrada. Jo? Ano. Podle mě, já jsem tady nový, já vás všichni zdravím, spousta lidí mě nezná a já do toho jdu naplno. Ty vždycky jako urazíš, že si neděláš stranu, protože je to vtip, jak to nefunguje. Protože vás ujišťuju, že osobně neurážím nikoho. Snažím se to udělat vtipný aspoň. Pěkně nadhazuje to, abych ze sebe udělal rasistu. Svým způsobem, ale abych odpověděl upřímně, tak ano, jsem rád, že teď nejdu s cigánem. Ovšem, dodávám a prostě zdůrazňuji to, nemám absolutně problém v budoucnu jít s Čáve, s cigánem, jasný, s kýmkoliv, jenom prostě už jsem chtěl ukázat, že oni si nebudou určovat, někteří jedinci. A na mě, já nejsem brambor, který si oni budou přehazovat. Proto jsem to udělal, ale rozjel to do budoucna, kámo. Jdeme do války, easy win. Já mám k Bendovi myslím si, že tě porazím, ale nemusí tomu tak být, může se trefit nebo cokoliv. Já samozřejmě na svou osobu cítím čím dál větší tlak. Super, děkujeme. Máme další. Down bude mezi taxikárem Radkem a Carlosem Bendou. Ty vole. Zbytečný taxikáři. Ty pičo, taxikár. A jo. Carlos Benda a jeho další zápas, tentokrát proti taxikáři Radkovi. No a přátelé, pojďme dál. Tadeáš Veselý a Fajné Repeta odvety. Ty vole, ježišmarja, vole už. Pojď sem, teď nemůžete, hoši. A je. To je klasika už, vole, to je každý rok. Ty p***ce, teď ho sundaj dole. Bacha no, teď ho se střelej dole.
Jako Gangsta Boy jméno, ty vole, to je fakt. To je jak v Harry Potterovi. Mezi oběma bojovníky, který trvá téměř už 2 roky. Jak kdo by říkal. Nejspíše rozhodne, až repete odvety mezi Tadeášem Veselým a Fajnem. Znova a znova každý rok zvědaví, jak tohle dopadne. No a poslední staredown z této sestavy bude mezi Jirkou Charizanem a Natanem. Natan, to je nějaký obrážeč teda těch, jo, realitních soutěží a všech v Riskuj, AZ Quiz, Kolotoč, Love Island a tak. Moc vám děkujeme všem borci a pojďme si dát už závěrečnou tam nebudou nějaký sestavu posledních. No, máme tam pár zápasů ještě, tak pojďme jenom na to. Jo, poslední sestavu, jo. Tuhle sestavu nám otevře příchod známého zápasníka z bojových sportů. Trofnu si možná už říct živoucí legenda Hanka a taky bude, člověk, který už měl v Clash of the Stars jeden zápas a není to nikdo jiný než Vašek Baba Jaga Mikulášek. Vaška máme na scéně, všichni jsou vždycky zvědaví, kdo bude Vaškovým soupeřem. A podle speciálních pravidel, kdy v prvním kole půjde o box, ve druhém kole o K1 a ve třetím kole o MMA, se mu postaví Sandro. Chtěl bych říct, že tu máme další novou tvář v řadách Clash of the Stars, ono to tak je, ale vy už jste nějaký vlastně speciální zápas sem, jo, Lunatic. Úplně na úvodu dnešní tiskové konference. A není to nikdo jiný, než nejvýraznější tvář kapely Lunatic. Martin Kocián! Ten vyhulil Red Bull z bonga. Proti novému soupeřovi se dostaneme hned v zápětí, posuneme se k dalšímu fightu. Jediný holčičí zápas, je to jediný holčičí zápas, tak ten jede, který máme na kartě a je velmi pikantní z hlediska sportovního. Dle mého nejlepší zápas, který jsme kdy v Clash of the Stars měli a otevře ho příchod známé ostravské střely Hanky Gelnárové. Tyhle, to je kočka. Čau, Ani. Tyhle, a když jsem byl v jedné akci, tak se za mnou šla fotit a čekala doma ve frontě. Hodná. A pak měla hroznou radost. To je úplně super postava ženy, tohle, úplně mě to vyhovuje. Dobře, Hanka už je na pódium a její soupeřkou z odloženého zápasu z 6. gala večera je Miss Problém Michaela Dostálová. Ježíš, tohle, to je ochu trapná ženská. Sorry, ta fakt jako kolikrát byla tak trapná a zhrzená, mně přišlo, že vole... Fakt jako trapná, taková zhrzená ženská kolikrát mně přišla, ty vole. Počkej, s kým valí ten Lunatic? Pojďme si představit aktéry hlavního zápasu 8. turnaje Clash of the Stars. Jako první za námi přijde plzeňská legenda, kulturistická legenda, člověk, který už má jeden pás v Clash of the Stars ve váhové divizi do 93 kg a přichází si pro svůj druhý. Není to nikdo jiný než Filip Grznár! A aby těch pásů nebylo na pódiu málo, pozvu si našeho prvního šampiona, který bude pás obhajovat v kategorii do 84 kg a je to nejznámější slovenský youtuber a influencer Tomáš Dynamo! To je šéf jak svině. To je vole, ten týpek je sleeper. I když on není sleeper, ale víš jak. Ten týpek nevypadá, je narvaný jak vole, a rozkopal by tě na f***ky. A ještě by ti řekl joke, že by se zasmál. Kámo, Lunatic si valí s kým? Tady vzkaz pro tuhletu kundu, která, vole, mi slíbila zápas, vole, a dělá, vole, mrtvýho brouka, tak mě poslouchej a drž p***u, ty kundo. Ty mi budeš, vole, urážet moji rodinu, ty buzera, ne? Ty mi budeš urážet moji rodinu, vole, co je, vole, co je, vole, tu sněmu, co je? Vole, co je?
kdyby ti někdo urážel rodinu, tak nepotřebuješ čekat, až nastoupí na stage, jestli mi rozumíš. Jakoby, pokud by ti někdo jako fakt šel do rodiny, jako... Víš, jak to myslím. Jasně, může to takhle nějakým způsobem jako rozmáznout, ukázat, jaký ten člověk je, ale vole... Posaďte Hanku někam do klidu. Teda směrem k tobě. Doprava, radši, já jsem to úplně z té strany neviděl, asi ne na Martina. Tak o co se jednalo? Nebo, je to stage, tady ty věci ne, já vole. myslím, že to nemá vůbec smysl řešit. Já jsem se do toho nechtěl plést, že bych dostal jak by řekl... Co tam říkáš, ty vole? Boris tam jede karaoke random, nějaký flashbacky, vole. Chápeš? Ale v jiné organizaci. Já s tím nemám sebe menší problém. Je to nešťastný. Ale musí počkat v řadě jako každý druhý. On mluví jak pilot v letadle. Asi od začátku měl celou možnost něco udělat a počkal si na to, až si vyjedu za 19 měsíců. Aby měl nějak... Tady Martin Kocián nemá soupeře a kdo jim bude? Tolik lásky. Soupeřem Martina Kociána bude Snakes. Kde je? Velmi oblíbená. Kde je? To by byla diskuze. Kde je? Škoda, že tady dneska nemůže s náma být. Tak to je kurva škoda. A vysvětlí nám to jeho kamarád. To je škoda. To by byla konverzace. Johnnyho voláme teda na pódium. Kámo, to by byla konverzace, ty pičo. Počkej, až bude Before the Clash, kámo, to bude top. Snakes do něj bude sám. Snakes je teďkom nemocný, jak jsem říkal tady organizátorům. Teď bych se chtěl obrátit k Datlovi. Na celém streamu říkal, že se ho bojím. Já jsem tady, přišel jsem se kouknout. Očividně říkal, že mám z něho strach a taky věci, tak bych asi nepřišel. Já o ten zápas stojím, jsem tady. Takže jenom Datle chci vzkázat, ten zápas chci, jestli tady organizátoři Clash tady mi to tady prostě nějak zařídí, aby to bylo v 8, tak to okamžitě beru. Peníze. Říkal jsi, že umíš počítat. Potřebujeme peníze. A věř mi, že ti to spočítám v kleci, dostaneš jak pes. Hele, ten Zletiku se hlásil. Ten zápas jsme se pokoušeli dohodnout. Mám zkusit Datlovi zavolat, co na to řekne? Výborně, Martin. To je jak vole ve strážcech vesmíru, pičo. Ještě než se Johnny dostaneš ke slovu, chtěl tě pozdravit i tvůj bývalý soupeř, taky nebo vole, ten červený trpaslík. Jaká se náš zápas. Jaká je teda ty tvá pičo, chudák, ten tady má churlo. Co ty na to? Ty to musí bolet jak kurva. Hele, nevím, já už fakt nevím, co si o tom myslet, protože za mě Johnny je totální chcanka, která prostě jenom lže lidem, který ho sledují, který ho mají rádi. Nechápu, jak mu někdo může fandit, protože já tady 2 měsíce říkám, že ten zápas... Nic jinýho, confident drž hubu, confident, nic jinýho. Confiduješ tady všechno, co... Hele, poslouchej, tě co řeknu teďkom. Nech mě mluvit. Ty říkáš mi, že jsem říkáš, že tě bojím, tak proč jsi nepřišel? Proč jsi nepřišel? No, já to vysvětlím, tak mě to neví. Nejseš tady, tak drž hubu, vole. To je velká změna tady. Padají český Eminem, je to song z Lunatic 2.15, čas, kdy tam je. A ty, vole, všude vyprávíš věci typu, že se chceš porvat venku, že ten zápas nechceš, tak já to beru tak, vole, že ses na to asi vyjedl. A najednou seš na tiskovce a děláš tam tréra. Proč na TikToku? Já jsem si ho posral, jo? Že tam budeš? Celou dobu jsem řekl... Proč jsi mi neřekl, že tam budeš? Proč jsi mi neřekl, že tam budeš? Já bych tam přišel. Já bych tam přišel dneska a plesnul bych tě, ty k***na. Za ty lži, vole, za to, jak mě taháš za nos, vole. Najednou seš frajer, vole, proč si to neřekl předtím, že Confident se naučili a říkáš všude, že nepodepíšeš smlouvu. Pětkrát si řekl, že tu smlouvu nepodepíšeš. Poslouchej. A pak přijdeš na tiskovku. Svaly ti nevyhrajou zápas. Svaly ti nevyhrajou zápas, pamatuj si to. A všichni to uvidí, dostaneš na píču. Všichni to uvidí, dostaneš na píču. Ty vole, máš mi co říct, viď, na to, co ti říkám. Má barvu pleti jak Trump. Nemám nic proti tomu, nemám nic proti sypání, ale ty se si nepřiznal. Nepřiznal se, že sypeš. Všichni tady přiznávají, ty vole, kdybych sypal, tak řeknu, že sypu. Proč se nepřiznáš? Přiznej se, ne? Ty si sypej popel na hlavu, ty. Je to zrd, já to beru, kluci, čau. Dobře, Johnny, díky. Ale já chci říct jednu věc, jo. Já tady řeknu jednu věc a myslím to zcela vážně. Jestli Johnny nastoupí do toho zápasu, tak já samozřejmě přijdu, připravím se na to, respektive už trochu trénuji teď, ale teď se do toho opřu, i když si myslím, vole, že to je tak pade na pade, že tam ten blbý přijde a řeknu jednu věc, jestli Johnnyho neporazím v prvním kole, tak
žádný zápas v Clashi už nikdy mít nebudu, protože to by byla pro mě taková ostuda prohrát skoro takhle o tolik kilo lehčím týpkem, že bych se za sebe fakt styděl. Takže jestli ho v prvním kole neukončím, tak už mě v Clashi nikdy neuvidíte. Tak to je jasný statement, my budeme teda v kontaktu, ten zápas se pokusíme dohodnout. Marku, děkujeme, loučíme se, ahoj. Taky děkuju, mějte se hezky, čau. Ale uznejme produkci, že je hustá, že to tam takhle nahodila. Jsou to machři, čo, já mám problémy tady s kabelama, vole. Zápasníci velmi nervy. netradičního stylu boje. Asi by se slušelo začít. Tvé, jak se musí ta žena cítit? Jako by, že víš, že ti všichni čumějí na prdel. Jestli to je dobrý pocit, nebo jako ono je asi zvyklá. Odložený zápas, který neproběhnul kvůli zranění. Naposledy u Hanky. Jak probíhá příprava a jak se na zápas v Ostravě, kde bude Hanka doma asi to ví, když tam jde. Já vím, ale jaký to je pocit. Jakože asi už neřeší. Co se týká přípravy, ty buď ticho, vole. Já jsem bohužel ještě nezačala s přípravou. Tebe se nedá poslouchat, ty vždycky ty meleš blata, ty vole. Trénovat. Nicméně zítra začínám a určitě se těším, ačkoliv to bude v Ostravě, Hanka je Ostravačka, tak si myslím, že uděláme pěkný zápas. Hani, v podstatě stejná otázka na tebe. Co Ostrava? Jak má se těšíš OF a hlavně, vole, to, jak se vyjadřuje vždycky. Fakt je nepříjemná. A prostě dívej, co tam dělá, on tam něco odmontuje. Dívej, on něco odmontuje. Ale teď už vím, že mi chybí jenom pár posledních dnů a že to prostě dokončím a po případě udělám pár kilo na vodě, ale chci to udělat jakože normálně sama. On to má sebere. Grznár ho taky nepobírá, dívej. Jak se na zápas těšíš a jsou třeba nějaké změny? To tam odpojí, vole. U tebe je, jdeme tomu otázkou, dieta a zhazování. Takhle má, takhle si s váhou asi to fakt nezvládá. Jak zatím dieta probíhá a to fakt nezvládá. Ty tam fakt hledá někoho, kdo ho sleduje, chudák, ty vole. Bojuje s drogama, no, asi. To jsme rádi, na to se těšíme. Já bych možná oslovil Martina. Martine. Ty jsi poměrně neposedný. Ty vole, to každý ví, že frčí. Já bych vám chtěl říct, že jsem tady proto, abych si zlepšil fyzičku. Nejsem žádný fighter, opustil jsem kamarády, kteří mi věřili, takže si jdu do té klece dát takový svý dluhy, protože jsem zradil svý 3 kámoše a teď se za to stydím. Ale jde o to, že se nebojím dostat přes hubu férově. A teď vám nezaspívám mámu, ale zarepuju písničku, která se jmenuje Rolling Like Rolling Stone. Chcete? Mámu, jo? Mámu. Chudák, ty vole, jsem lela. Nepřines mě čáp, to už vím, jsem takovej, já jsem z Chanova, já na, teď rapuje můj kámoš, jo, Bohem. Bude party, ve mně chce teď každej sval. Na. Jsem tady od toho, abych vám hal, na. Já dostanu nakladačku, protože jsem malá. A teď můj kámoš Grznár, jo, repuje. Mám pas, já zlomil jsem frajerovi vás. Jo, já jsem Martin, nic proti tobě nemám, dal bys mi zas a zas, jo. Už nevím, co je real, můj kámoš, jo. Teď proci tu koci, nebo já jsem hodně moci. Ty vole, no. Drogy ti zničí život, no. On tady není, protože já jsem měl včera přijet na zkoušku, ale... Jaga z toho bleje. Ty se jmenuješ taky Hanka, viď? Ale Hanka Service je můj oblíbený podnik. Takže jedem, všichni. Na. Jo, budem pasit, budem boxovat. Kámo, ten je úplně světej. Na. Pak přijede Eminem Irismus a to má styl. Na. Chánov, Janov, Hammer nebo taky moc. Furt 4krát říká, že to repuje jeho kámoš. No. Nepřijel jeho kámoš, co to repuje. Zpívám líp jak Karel Gott, mám hlas akorát tak na to kot. On jde freestyle, jo. A jedu, jo. Tak to je hodně špatný, kámo. Okay. Zdraví vás, MC Koci, to hned víš. A vracím se k vám znovu zrozený jak Ježíš. A nesmrtelný, úplně dobrý, na všechno jsem ready. Tak z tohohle mi není dobře, no. Já vím, že jsem Dylina z mostu. Tohle playback a já už jsou koucu. Mý 2 jsou nemocnici. Dává freestyle a řekne vole, omyle. Prostě se prokecne, vole. To je špatný, kámo. To je fakt jako, to je fakt přehlídka jako světýho zničenýho týpka, sorry. Sorry, prostě.
Skvělé vystoupení. Sorry, Otázka, ten potřeboval prostě něco... Je zajímavý, jak to frčí ty... Tak se moc tenhle zápas. Tomáši, já si myslím, Grznár se ho snaží uklidnit, vole. Možná posunout tedy ke stardownům. Bylo to dneska velice záživné. To je všechno, jo. Padlo toho spoustu. Čekal jsem něco special, nevím. Takže čekujte Clash of the Stars, YouTube a sociální sítě, bude toho ještě Mám z toho nějaký smíšený pocity, ty vole. Něco mě zajímá, nic... Ne. Všech bojovníků. Takže mám moc krát děkujeme, čekal jsem nějaký víc bizár, něco, nevím. Stardowny. Možná jsem čekal nějaký bizár větší v něčem. Snakes tam chybí, teď kdyby tam seděl Snakes. Od kraje a postupně budeme gradovat až k našemu hlavnímu zápasu. Jako první si pozvu na stand-down. Ne, tady chybí ten Snakes, protože to by ta diskuze byla fakt krutá. Kdyby tady byl Snakes, tak je to vyřešený, tady ta diskuze, teď tady těch dvou. Tak, pojďme si dát další, ne úplně stare-down, protože Martin Kocián tu soupeře nemá, tak si dáme aspoň pózu pro kamery a pro foťáky. Přátelé, Martin Kocián. Martin Kocián, jako je má to proti Snakesovi, ten kurz. Ty. Čeho 20 minut? Ty vole. Hanko, ty mě zlobíš. Brr. Kruto Hanka je top. To jsou podstavce. Tak kočka. Hlavní předzápas 8. turnaje Clash of the Stars bude zápas podle pravidel Fakt s ním v Práglu v ateliéru. Ty vede ještě za tím chlupčem. Marek QX, děkuju chlape, děkuju. Ty p***o. Hochu, Dynamo není p***el. Jako fakt není, hochu. A je vysoký, ty vole, tohle bude zajímavý, jako věřím si, že ho Dynamo rozkope. A Grznár, ty vole, jaký není p***el, ale jako Dynamo je fakt hustý, kámo. Hlavní zápas Clash of the Stars 8, Filip Grznár proti Tomáši Kryžanovi. Počkej, tam někdo vlítne bez tak někoho vyzvat. Stejně jako na všechny zápasy, kterých máme na kartě celkem 14. Já z dnešní tiskovky mám náramný pocit, co ty Tomáš? Kertali, děkuji za 5 jsem rád, že jsme zpátky, že se to celé zase rozjelo. Brzo se vidíme na prvním B4, další série B4 je tady, už příští týden. Těšíme se na vás, vidíme se tam. Ahoj. Ahoj, Hala Madrid. Ty no, tak jako... Ani nemám nějaký, já nevím, klidný nějaký až moc, nevím.